Delfína jsem si vybral, protože jsem myslel, že prezentace o tom bude jednoduchá. Délka těla delfína 1,5 až 2,5 metru. A hmotnost kolem 80 až 140 kg, výjimečně i více. Delfíni žijí zejména v pobřežních vodách s dostatkem potravy. Žijí ve všech mořích od tropického po mírné pásmo. Délka březosti je 10 až 11,5 měsíce. Potravou jsou sledi, makrely a hlavonožci. Domlouvají se pomocí echolokace na frekvencích 1000 Hz až 150 kHz. Mláďata se rodí ocasem napřed a dosahují délky 80 cm až 1 metr. První, kdo jej pojmenoval delfín a poznal, že se jedná o savce, byl Aristoteles. Jako většina kytovců, i delfín obecný má velký a těžký mozek s výrazným neokortexem. Šedá kůra mozková je u něj hojnější než u většiny savců, s výjimkou opic, ale méně hojná než u člověka. Schopnost učení, opakování a porozumění pojmům je u delfína prokázaná. Například jsou také schopni rozvazovat uzly na rybářských sítích, útočit na smluvný signál písknutí, nahánět ryby ve formách a podobně. U delfínů držených v zajetí byla prokázána schopnost používat sled pojmů, například sahat, míč, ocas, hledat, talíř. Delfín obecně se velmi často dostane do průmyslově používaných sítí určených pro lov ryb. Ještě v roce 1988 bylo takto chyceno až 100 000 jedinců. Díky zlepšenému způsobu rybolovu a přesnějším nařízením byl tento počet od té doby značně snížen. K chovu v zajetí se delfín obecný na rozdíl od delfína skákavého nebo kosatek černých příliš nehodí. Většinou odmítá spolupracovat a takový jedinci zpravidla do roku uhynuli. Často také páchali sebevraždy narážením do stěn nádrže.